Skybaseu. Tak lidi, vítáme vás u nového videa. Dneska budeme dělat skybase. Víte, co to je? Jestli ne, tak budeme stavět úplně navrch. Potřebujeme hodně matra, padej. Tak pojď za stromama. OK. Budeme tam těžit. Lidi, dejte si něco, co bude k jídlu a pití. Dejte odběr se zvonečkem a lajky dávejte. A my jdeme na to. Musíme hodně těžit. Jo. Stromy hlavně, stromy. Dřevo. Ale bych to možná udělal i z železa. Jo, to je dobré tež. To žele. Používat jakékoliv, jo, tak. Jo. Typo já bude. Kamo, mě jsme hned jde, nemá žádnej loot. Prosím, že tu je loot. Že tu seš. Super, matro, 30 matra. Kamo, nějaký borec. Já jsem si dal sám. Ne. Jo. Ale jsou tu borci. Jo, lidi a... Kamo, co u mě? prostě. Tak to je GG. Jich je tu hodně. A u mě. Jedu pro tu legendáry. Jak tě chrání, Ber. Beru. Splash, pojď. Kde jsou? Máš? A musím kamu najít nějakou rychlou palmu. Počkej, oni něco zničili. Tady jsou. Tak to nedá Do Ela. Komu mě dozabije, mě to... Dobrý, tak nic. ne. On tě ne... Pojď ke mně. On tě ne. OK, jdeme další hru lidi. Tak bych ho spectatil. Pojď ready. Dal fajn. Lidi, tak. To je hrozné. Jako je to těžké. Měli jsme už kamo... Ale musíme letět na nějaké místo, kde je hodně stromů a neletí tam zase tak moc lidí. Já znám ale místo, Ať nám nepodkopou tu skybase. Hej, já bych šel někde tady. A to máme jako výš, chápeš, tady někde. Jo. Ale jako musíme až potom. Budeme nejdřív na travu, ať vezmeme nějaké ty stromy, však já nafarmíme. Musíme hlavně těžit domy a tak všechno. Ano.